samozřejmě mavou barvu. Říkám palomínu. Takhle může vypadat to dříve. No, to asi těžko. Jo? Jo. On je takový jen strakatý. No, tak jo, ale ona je tmavá. Ale on má po něm je 90% chyba v jeho barvě. Odstartováno, Žákovská Adéla a kam se šampáni ze zvíkou Prusinovice. Záleží na této. Je to termín zhruba? Půlka dubna. Plus minus 3 týdny. Největší pravděpodobnost je prostě zhruba od 10. do 17. To je takový ten prostřední. A to ještě bych jenom tam souzalu, kde ti to bude upřesný nebo ne? A ona je prvorodička? Ano. To je možné, že bude i později. Na ten týden, nebo ono uvidí se, nebo ne? Budeš jak ono. Budeš jak ono šilucky, nebo? Jak přenáší tu váhu tou nohou od koně. Jo, jak si prostě vystrčí tu nohu, pokud se od toho koně a od koně. Kuba tam musí hned teď se k tomu dopustit. No to chápu, že se dělá. To je krasavec. To je nějaký ten, nějaký plamený hřebec. Oni mají jako danou tu úlohu. Co musí udělat? Jízdy jako dámy. Jo. Jako... Třeba od E půjdeš krokem, od E půjdeš cvalem a tak dále. Co moc nepovedlo. Nejlíp se to zatím povedlo té na tom ryzákovi. Se úplně uhl, že? Papane, jo? A řízek nechceš? Maso? To mi jí. To ta masa mi lepší, že? Možná na chvíli. Ne. Nepiju. Tam má se mi lepší. Kofina. Ježišku, protože to se rozpadá. A ona už byla, myslím. Jo, ale oni mi všichni dolů, ale jich živou. Vyměníme druhou vůli. Takže se to rozpadá podobně. Úlohu dokončila Žákovská Adéla a Alkam se šampán, něká Prusinovice.